úžasná. A můžeme dostat 3 punče, prosím? Říká se punče? 3 punče. 3 punče. Ahoj, smím prosit? Já? Jo, ty. Pojď tancovat. Co? Ne. No, tak. Dobře. Komu posíláš fotku? Už jde. Ahoj. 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 Jsi tu taky. Ahoj. Rozkošný šaty. Děkuju. Holky, jo, připijeme si? Na skvělé kamarádky. Na kamarádky, který se milujou až za hrob. A slibme si, že nikdy nebudeme spát se stejným chlapem. Dobrý nápad. Nikdy. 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 Miluju na vás. Nás.